Já jsem věděl, že nás nečeká nic jednoduchého. V podstatě v sezóně s týmem Kladna hrajeme vyrovnané zápasy, které v závěrech jsme byli schopni překlopit třeba na naši stranu, ale já jsem hlavně rád za 3 body a za to vítězství teďka na venkovní túře, kterou máme a kterou bude pokračovat v Českých Budějovicích v pátek. A ten zápas si myslím, že byl hodně vyrovnaný a pak jsme to možná zkušeností uhráli. Drželi jsme domácí na nízký počet střel na naši bránu a s pomocí Ondry Kacetla, který chytil ve druhé třetině možná zlomovou situaci při breaku domácích, tak si myslím, že pak se nám dařilo si to zkušeně hlídat a i když to bylo v závěru malinko nervózní, tak důležité jsou pro nás 3 body tabulky a určitě se zregenerujeme na páteční utkání velmi dobře. Tak já si myslím, že první třetinu jsme neodehráli špatně, měli jsme slušný pohyb, ve druhé třetině bohužel tu jsme nesehráli dobře, druhou třetinu nepohlídali jsme si 2 situace v předbrankovém prostoru a dostali jsme 2 góly z dorážek. Nevyužili jsme tam 2 přesilovky, takže tam jsme se trošku přibrzdili. Ve 3. třetině se nám podařilo snížit na rozdíl 1 gólu hned z kraje třetiny. Ale jak říkal Venca, potom do nějakého souvislejšího tlaku jsme se bohužel nedostali, aby se nám podařilo vyrovnat a Třinec asi zaslouženě vyhrál.